Milí diváci a posluchači, vítám vás u dalšího dílu podcastu Smart Talk Inspirace, kde rozebírám různé mýty a typy v networkingu. A jelikož networking je mojí vášní a řekla bych životním stylem už 11 let, tak věřte mi, že dostávám pořád nové a nové situace. A nedávno jsem slyšela, já se nechci se všema potkat. A někdo mi je fakt nesympatický, nepříjemný, prostě vám nevoní, jak se říká. A ptala se mě jedna členka, jak mu to mám říct. Vy, co mě posloucháte, nebo vy, co mě znáte už nějaké roky, tak já si myslím, že znáte moji odpověď. Protože bude velmi jednoduchá, řekněte pravdu. Uh, určitě já bych byla upřímná v tom, že pokud on by se chtěl potkat, dáme příklad, teďka to neberte nějak osobně, jo, dám na jaký muž se chce potkat po networkingové akci, protože tam je to normální, že si domluváte schůzku každý s každým, to je jedno z našich pravidel a já nebudu chtít, tak já bych upřímně řekla, proč. Samozřejmě já dlouhé roky říkám, nedávejte na první dojem, nesuďte, nevíte, kdo je v jaké náladě, co se mu ten den stalo, ale přesto tomu dejte šanci a potkejte se, protože když pochopíte networkingové pravidla a dodržíte to, co my doporučujeme, tak nejde, opravdu nejde, aby ta schůzka byla k ničemu. Já za svých 6000 schůzek můžu říct, že k ničemu, nebo taková pro mě v tu chvíli, že to nebyl biznis ani nějaká inspirace přínos, tak byly možná schůzky dvě, ale přesto jsem si z nich něco odnesla. Právě typy na videa, právě různé doporučení a rady pro ty ostatní, takže opět, nedá se říct, že byla k ničemu. Ale dobře, představme si situaci, jste na akci, je tam těch 15-20 podnikatelů, jak je u nás běžné ve Smartu a teďka se s někým nechcete potkat. No a co, jak to uděláte? Tak buď to si tu schůzku ze slušnosti domluvíte a pak ji zrušíte, což není moc dobré, což není moc dobře a samozřejmě si tím bereme čas a blokujete něco, co tam mohlo přijít. Nebo je druhá situace, to už jsem taky viděla, že někdo utíká z té akce dřív, aby se jako nemusel čelit tady té situaci, že musí říct, že je buď schůzka ano nebo ne, anebo si ji domluví jenom na oko. Ale pojďme si říct, na rovinu jsme dospělí, jsme podnikatelé a je nejlepší přiznat tu situaci, že to tam necítí z nějakého důvodu. Ale když se na to podíváme z toho networkingového hlediska a pokud posloucháte moje podcasty, tak já jsem nedávno po letech změnila moje doporučení, protože doba se zrychluje a uhnula jsem z 1,5 hodinové schůzky na 30 minut. Takže jako networkerka ze srdce vám doporučuju i u takového člověka si říct, tak já jdu prověřit tu statistiku, já si vyzkouším, jestli ta Gáby má pravdu a běžte se s tímto člověkem potkat jenom na těch 30 minut. S tím, že jeden se představí 10 minut, druhý pak vy 10 minut a 10 minut vymýšlíte, co spolu uděláte. No a já se vsadím, že můžou nastat jenom tři situace. Ta jedna je, že si řeknete wow, překvapil mě, je fajn, zajímavý, milej a rád si s ním dám nebo ráda si s ním dám tu schůzku na hodinu a půl. Druhá situace je, že si řeknete super, stačilo nám to. A nebo třetí, že ta schůzka vůbec neproběhne. Nic jiného se stát nemůže. A já si myslím, že to stojí za to zkusit. Na druhou stranu, čím více vzdělávám, čím více posouvám, tak já bych nikoho do ničeho netlačila. Proto i já postupem let změním svoje přístupy a pokud to tam necítí, tak se nepotkávejte. Ale přesto ve mně hlodá vždycky taková malá zvědavost a řeknu vám to sama. Včera jsme měli jednu akci, nikdo nevíte, kdy to natáčím, že? A kdy to bude zveřejněný tak to můžu přiznat. A i mě tam byl poprvé po dlouhé době někdo opravdu nesympatický a nepříjemný. Ale chvilku ve mně bylo to, že se s ním nepotkám. Ale pak jsem si řekla, ne, co to hlásáš? Já se s ním potkám a dám mu šanci, aby mě přesvědčil, že to byla vý, výjimka, anebo možná může být nesympatický, ale má to nějaký důvod. Vy nevíte, co mu připomínám já, nebo moje jméno, nebo můj tón hlasu, nebo jsem něco blbě zvolila. Každopádně ty okolnosti jsou vždycky různé a já si sama vybavuju případy, kdy právě člověk zaspí, nebo nabourá, nebo se mu něco stane, co ho ovlivní na celou tu událost. Samozřejmě jsou i smutnější okamžiky než tohle, ale to tady ani nechci zmiňovat. A proto Moje rada je, nenučte se do ničeho, ten biznis vás má bavit a potkávejte se s lidmi, kteří vás inspirují a které máte rádi, ale na druhou stranu si vždycky řekněte, a stojí mi za to dát 30 minut na to, abych zjistil, že možná v tom člověku je víc, než jsem si myslel, že možná zná lidi, kteří mě můžou pomoct, protože to je myšlenka networkingu. Když to tak vezmu jako sobecky a biznisově, tak mě nemusí být sympatický, pokud mě bude v biznesu užitečný. Myslete na to, že networking není zábava, je to práce, je to biznis, je to budování si vztahů, ale nikdo to neděláme jenom tak, aby jsme si říkali, kolik známe lidí, jaký máme čísla, ale nevím, jak vy, ale já to dělám kvůli tomu, že networking a ta síť, kterou jsem si vytvořila, mě šetří čas a peníze do budoucna. Abych si mohla realizovat svoje sny, svoje přání, ať už jsou to nějaké volnočasové věci nebo svůj rozvoj nebo někdo rodinu. Takže co já doporučuju je, že máte vždycky dvě varianty a je to naprosto v pořádku jí zvolit. A nebo tomu dát čas. To je třetí varianta. Když se nechcete potkat, tak buď to řekněte, že ne, nebo to dejte jako kratší schůzku a samozřejmě i tam jsem nabízela varianty třeba v autě. Kdy vám to nebere ten čas, že prostě řídíte z Brna do Prahy, no tak si u toho zvládnete dát schůzku a nemusíte na sebe koukat, ale slyšíte se po telefonu, pokud se samozřejmě ta druhá strana s tím souhlasí. Ale pak je třetí varianta. Prostě to jenom odložte. Čas spoustu věcí vyřeší. Neříkám, že vždycky vyléčí, ale vyřeší. Takže pokud to tam necítím teď, tak to nechám plynout a buď to se ten člověk mě znovu objeví v tom mým prostoru, v tom mým životě, a nebo ne. A tak to mělo být. A tohle jsem třeba udělala včera já. On se nehrnul na schůzku se mnou, já jsem se nehrnula za ním a buď se ozve, anebo neozve a já mezi tím potkám spoustu jiných lidí. Mějte se krásně. A myslete na to, že každý máme svoje dny, svoje nálady. A důležité je nedělat si doměnky ani předsudky. Tohle já učím na svém workshopu, tak na to nezapomínejte a vzpomeňte si, že i vy jste možná někdy vypadali tak, že se s váma nikdo nechtěl setkat a věřím, že určitě to někteří máte i u mě. Ale vůbec to nevadí. Ty lidi, co se mají potkat, se potkají a propojí se v tou správnou chvíli. Tomu já naprosto věřím, a těch jedenáct let, co networkuji, je toho důkazem. Přeji krásný den a úspěšná propojení.